ale Tlakatlu se nedaří přesvědčit tomu, aby vydržela ve startovních boxech. Karamiu zavaděči zase marně přesvědčují, aby se vůbec přiblížila ke startovnímu zařízení. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena loterie korunka handicap 5. kategorie 1200 metrů odstartován. Dvojka Metlakatla a sedmička Karamia nevstoupily do startovních boxů, nestartují a sázky na ně uzavřené se vracejí. Do čela dostihu krátce před obloukem, před lahovickým obloukem přechází favoritka Rabit Mehmes na druhé pozici, je tam potom Norvela, na třetí následuje Tánička. Dále pak na čtvrté pozici Dodibat a pětici uzavírá Tapájo. V tomto pořadí aktéři budou točit do cílové roviny. V čele dostihu je s náskokem 2-3 délek Rabit Mehmes ze stáje Rabit Trhový Štěpánov s Lucí Fialovou v sedle. Na druhé pozici ji v této fázi dostihu stíhá Tánička. Vnější stopou zástupkyně stáje Lokotrans Slovakia CZ s amatérkou Terezou Grbavčicovou v sedle. Třetí je tam podél bariéry jdoucí Norvela. Dále pak v zadní části pole Dodibat a Tapájo. Posledních 300 metrů do cíle a zatížená Rabit Mehmes, lehká vítězka z mosteckého hypodromu ze 16. října, má náskok zhruba 5 délek na druhou Táničku. Zvnějšku se snaží zaútočit Tapájo. Rabit Mehmes už ale zpomaluje, posledních 50 metrů do cíle soupeři se snaží přiblížit, ale zdá se, že Rabit Mehmes přeci jen udrží vítězství, je to tak, Rabit Mehmes první na druhém místě, sourozenecký souboj nakonec možná pro Táničku před Tapájem, čtvrté místo pro Norvelu a páté pro Dodibada. Viděli jsme úvodní dostih dnešního dne cenu loterie korunka, zatím neoficiálně zvítězila klisna číslo 3 Rabit Mehmes s jezdkyní Lucí Fialovou.